Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu Života na vysoké škole, tentokrát na Vysoké škole technické a ekonomické v Českých Budějovicích. Dnes si představíme studijní program pozemní stavby, ohlédneme se za galvečerem Black Dogs Budweis a povíme vám něco o službách bezbariérového centra VŠTE. Teď si představíme studijní program pozemní stavby. Pojďte nám říct, co to obnáší a co všechno nabízí Vysoká škola technická a ekonomická. Dobrý den, tak studijní program pozemní stavby máme jak v bakalářském, tak navazující formě studia, s tím, že bakalářský program je koncipován na 4 roky, to je 8 semestrů a studenti si již po prvním ročníku musí zvolit jednu z následujících specializací, a to buď nosné konstrukce, případně navrhování budov. V nosných konstrukcích se studenti učí analyzovat a navrhovat nosné konstrukce ze všech běžných stavebních materiálů, jako je beton, zdivo, dřevo, ocel, případně sklo. A specializace navrhování budov, tak ta je orientována spíše architektonicko-stavebním směrem, kdy se studenti učí dispoziční řešení stavby, hmotové řešení stavby, jsou seznámeni taktéž požární bezpečností staveb, energetickou náročností budov a podobně. No to probíhá tady ve škole pod taktovkou odborníků, ale oni se určitě dostanou i do praxe. Ano, určitě jak v navazujícím, tak v bakalářské formě studia studenti mají povinně 1 semestr praxe, s tím, že si buď tu praxi vyberou sami, případně mohou využít některého ze smluvních partnerů školy, kam patří například Metrostav, Skanska, Hochtief a podobně. Takže se nemusí bát, že by pak neměli kam nastoupit i po škole. Ne, to určitě ne. Ono ze statistického hlediska více než 90% absolventů najde práci do 2 měsíců. Zeptám se, pro koho tento obor je určen? Jestli třeba absolventi průmyslových škol mají nějak náskok oproti třeba absolventům gymnázií? Tak studijní program pozemní stavby je určen pro všechny studenty, které láká navrhování a výstavba budov, s tím, že studenti z gymnázií ty mají větší teoretické základy v matematice, fyzice a chemii, kdežto ti studenti ze středních stavebních průmyslových škol, tak ti mají spíše ty odborné znalosti, nicméně v tom prvním semestru se ty znalosti srovnají. Takže může se přihlásit opravdu každý? Určitě může se přihlásit každý. Sportovci, kteří úspěšně studují na Vysoké škole technické a ekonomické a zároveň reprezentují školu, okres, Jihočeský kraj a na mezinárodních soutěžích také Českou republiku, převzali ocenění od vedení školy. Na slavnostní večer dorazili zástupci jachtingu, hokeje, cyklistiky, badmintonu a plavání. Vedení školy odměnilo také badmintonistu Tomáše Švejdu, který dlouhodobě patří k nejlepším v České republice. Zahrál si i na mistrovství světa a Evropy. A Michálu Pavlišovou, mistryni světa a Evropy v jachtingu. Plavíte se po různých vodách, takže toho času asi nemáte moc. Co říkáte tomu, že jste za prvé dostala ocenění a jak všechno dokážete skloubit s náročným studiem? Za ocenění škole moc děkuju a díky právě tomu individuálnímu studijnímu plánu to jde skloubit jednodušeji, protože si můžu dovolit třeba na ty závody vyrazit o chvíli dřív a prozkoumat ten revír, to teritorium, protože každá voda je jiná a každý revír vlastně vnáší něco jiného. Určitě to je velmi těžký, proto se snažíme to zohlednit, snažíme se podporovat sportovce, přeci jenom studium na vysoké škole není jenom čistě o tom studium, je to i o navázání kontaktu, o překonávání nejrůznějších překážek, které vás připraví potom na život, a proto po vzoru západních univerzit se snažíme tohle maximálně podporovat. Sportovci dostali ocenění za práci, kterou odvedli především na sportovištích. Třeba hokejisté Black Dogs bronzovou medaili z univerzitní ligy. A sem dorazili také zástupci Motoru České Budějovice, generální manažer Stanislav Bednařík nebo prezident Roman Turek. Hokejisté týmu Black Dogs převzali medaile za 3. místo v univerzitní hokejové lize a individuální ocenění pro nejlepší hráče. Martin Walter, cyklista, který skvěle reprezentoval v mužských kategoriích třeba i na mistrovství České republiky a vezl dres vedoucího cyklisty v závodě Českého poháru. S Kristýnou Ludvigovou ze studijního oddělení si budeme vyprávět o tom, jak je důležité se teď právě podívat na stránky Vysoké školy technické a ekonomické v Českých Budějovicích. Proč? Ano, je to přesně tak, protože studenti mají poslední možnost si podat přihlášku k přijímacímu řízení, nemusí ztrácet hlavu, kdo to nestihl, je možnost si podat ještě přihlášky do 31. srpna. Je to proto, že teď běží vlastně 3. kolo přijímacího řízení?
Ano, je to přesně tak. Od kdy běží, vy jste mluvila o 31. srpnu, takže celé léto? Probíhá teda od 1. července do toho 31. srpna, takže do tohohle času podat si přihlášku. Co všechno musí udělat? Stačí jenom podání té přihlášky, co musí splnit, aby se mohli tady potom od podzimu potkávat s ostatními studenty? Určitě první krok je založit si přihlášku, zaplatit administrativní poplatek a dodat prostou kopii vysvědčení z třetího ročníku. Já jenom dodám, že tady na Vysoké škole technické a ekonomické je spousta oborů a vybere si opravdu každý. Základní škola v areálu na Okružní, která má za sebou první rok od svého založení, hlásí ještě volná místa pro nový školní rok. Děti tu čeká krásné prostředí vysokoškolského kampusu i biozahrada, efektivní výuka angličtiny a němčiny a spoustu sportovních kurzů. Žáci během výuky využívají i laboratoře vysoké školy a neplatí se tu školné. Zuzana Kuradová nám teď představí bezbariérové centrum, které na Vysoké škole technické a ekonomické v Českých Budějovicích už několik let působí. Pojďte nám říct, o co vlastně jde a pro koho je určené. Takže naše bezbariérové centrum poskytuje podporu studentům se specifickými potřebami, které vyplývají z jejich zrakového, sluchového nebo pohybového znevýhodnění, dále s psychickými poruchami, se specifickými poruchami učení a také s různými typy chronických onemocnění. S tím vším, s handicapama, který vlastně je třeba na jiné školy nepustí, tak s tím vším tady mohou studovat. Ano, určitě není to problém. Co mohou udělat pro to, aby se sem dostali, kde se dozví informace? Takže uchazeči o studium nám mohou dát vědět již při podání přihlášky. Ti studenti, kteří tak neučiní, tak mohou nás kontaktovat vlastně v začátku každého semestru. To znamená, že vy jste tady pro ně, pomůžete jim všechno zvládnout, přizpůsobit třeba i rozvrh? Můžeme vlastně, my jim poskytujeme různá podpůrná opatření, například jim zvyšujeme časovou dotaci na skládání průběžného a závěrečného hodnocení, mohou u nás studovat v režimu individuálních studijních plánů a je toho celá řada a také jim nabízíme různé kompenzační a technické pomůcky, které si u nás mohou půjčit. Pojďme jenom doplnit stránky, kde se třeba dozví o bezbariérovém centru víc. Tak je to na Vysoké škole technické a ekonomické stránky a tam je vlastně bezbariérové centrum.